Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 zašel Let's Play za trpaslíky. Ofenzíva proti nemrtvým pokračuje. Dobili jsme jejich domovské sídlo, hrad Drakenhof, teď nás čeká hrad Templehof. Největší starost mi teda dělá zatím tady asi Manfred, protože ten se tady tak nějak jako zasekl. A cestuje zleva doprava. On spíš reaguje na nás, takže já teďka udělám to, na čem jsme se, aspoň myslím, že jsme se na tom domluvali minule, že okry ho necháme bejt. On projede. Na Karakadrin útočit nebude, aspoň si to myslím, protože 19 regimentů plus tady je slušná posádka. Takže to si myslím, že zautočit, že nezautočí, máme navíc hradby tam, takže v klidu. Pak zde máme 3 armády. Okry pekelník se blíží. Je potřeba, aby teda doplnil stavy, takže musíme ho prohazovat v tom táborovém postavení. Pohraničníky, že to se tady nějak roztáhla. Trošku. Hele, nebylo to náhodou někoho jiného tohle. Oni jsou ve válce, co? Jo, oni jsou ve válce, oni to zabrali. Dobře. No a pak se vydáme. Já myslím, že tady budeme muset nechat chvilku někoho v posádce, aby zlepšil ten pořádek. To znamená, Grombrindald si tady zůstane doplňovat a Thorgrim společně s Okrym pojedou a budou plenit a ničit dále. To by nebylo vůbec špatné. Tady je co? Hele, ty kráso, zlatý důl. To je vlastně zlatá. A já to vždycky přehlídnu, tuhle z tu ikonku. Takže stavíme určitě. Kolik máme přebytek? 0. Stavíme určitě. Tohle z toho bychom potřebovali zabrat Waldenhof nebo Eschen. A tam postavíme pak tohle z toho. To tady zbouráme. A postavíme to zde. Zatím ale postavíme tohle z toho. A postavíme zde posádku. Já si myslím, že ono by to tady mělo být. Ale ta sranda. Ovšem problém je, že my si tím zablokujeme v podstatě. Už ty pozice stavební. Tak si říkám, jestli náhodou nebude lepší. Protože bychom postavili dílnu. Nebo zbrojnici teda, zbrojnici, a to by nám odemklo, to tady stejně musíme postavit pak. A odemklo by nám to dlouhovousí, takže bychom mohli aspoň, i když dlouhovousí jenom s obou ručníma, dlouhovousí klasický jsou v klidu, takže to je dobrý, asi to je v pohodě, to teďka zatím řešit nemusíme. Trollbice, že bychom tady... Máme Karakadrin tady. A posádku spíš. Teď se bude hodit posádka, takže to uděláme takhle. Máme ještě 3 volné pozice. Tam něco postavíme, respektive 4, protože tuhle to zbouráme, postavíme to v jednom z těch sídel, která zabereme. My zabereme tuhle provincii, celou tu Sylvánii. Tak, dobře, to by byl sever. To by bylo severní, naše severní říše. A... Počkejte, ještě jedna věc teda. Jasně, Kazrané. Ale já chci spíš toho svého tady průzkumníka. Ten už se hejbal, co se to tady děje, co to je za group party tady? Co to je? To je nějakej sněm. To jsou fešáci. Ty textury na nich jsou teda suprový. Nemám já mám jenom jednoho hledače pokladů, co? Bych to chtěl ještě jednoho. Já si myslím, co je tohle za frakci? Jo, to jsou ti bordelo, budeme jim říkat bordelo. Co postavíme? Černý krak. Vylepšíme, každopádně. Super. Pokroucený zub.
Potřebujeme to. Veřejný pořádek je tady v pohodě. Produkce. Ona nám to přidá nějaký drobný, ale jestli to úplně potřebuju teďka stavit. Co tady? Tady je spíš ta provincie. Vypadá, že by... já šetřím vlastně přebytek na tohle, že jo? Tak jo, tak budeme šetřit přebytek na tohle, no. Tak, tady přemýšlím, že udělám jednu věc a že uděláme přepadový postavení, ale neudělám, protože tam mám to, tam mám přirozený ztráty, což by nebylo dobrý. Karasakarak, tady nám zbývá taky jenom tohle. Respektive ještě jednou můžeme odemknout. Mám odemknout toto. Hele, my postavíme dalšího, naverbujeme, kde máme nejbližší? Tady. Kamenodolská věž. Jo, to je součástí Ekrundu. Myslím, že to je součástí Barekvaru, ne, to je Ekrund. Dobře. Šlechtice. No já bych Ungrima rád, ale... Teďka. To není vhodný hrdina, vhodný šlechtic pro sběr pokladů. Toho musíme nechat pak na vytvoření další armády, ale někoho na sběr pokladů. Nemá někdo náhodou jako rychlost? Ne? Drsný. Dobrý, pan Run. Ale s tebou, tebe naverbujeme. Se mi zvýší zase náklady na vojska. Co se dá dělat? Nic se nedá dělat. Poklady jsou přednější. Tak, v Barakvaru. Proč tady nemám? Jo, to je barvivo. No to... Obchodujeme s barvivem. Vyváží trpasičí pivo přímě. Hele, trpasičí pivo. Ale docela dost vynáší, 1156, tak my si to fakt možná upgradeujeme. Myslím, že to není zas tak jako... My dovážíme barviva. To znamená, kdybychom je postavili, tak bychom vyrovnali naši produkci, nebo potřebu, nebo poptávku a měli přebytek, tím pádem bychom to mohli i vyvážet. Dovážíme ještě něco, železo vyvážíme. Vyvážíme všechno, kromě barviva. Tak právě barvivo potřebujeme. A za tohle jsou docela slušný příjmy. Tak vývoz 71%, to znamená, že vyrábíme víc, než je poptávka v zahraničí. Nebo je to tak, že když je vývoz 100%, tak... A keramiku dovážíme ještě. Jo, když vyvážíme 100% výrobku, tak to znamená, že naše potřeby jsou naplněny a všechno ostatní vyvážíme. A nebo teda vyvážíme 100% toho, co se vyrobí a my teda sůl nepotřebujeme. To úplně nevím, jak to tady mají míněný. Každopádně, hele, zkusíme to. 1156, jo. Postavíme tady tohle z toho teda. Kde to je? Tak, za tři kola na to zapomenu. A teď si říkám, že bychom mohli postavit teda tohle. To barvivo, to by bylo fajn. Když už to tady máme. Jaká budova zvyšuje počet hánů? Pro runotepec. Já nemám nikde tohle, že jo? Runová kovárna, mám to někde? Nemám, tady mi to chybí, protože tam mi chybí maximální počet. Dobře, a jaká budova? Tán. Kapacita pro tány, plus jedna, dobře. Lamači železa. Kladiva. Tyjo, tady bych potřeboval upgradeovat armádu. Jaká budova mi zvyšuje... Tohle je pro inženýry, tohle nic.
Ta kasárna těch hraničářů, kromě toho, že teda mi zajišťuje hraničáře, který já nepoužívám, tak snižuje... Aha, snižuje pohybový dosah nepřátelských armád. Dobře. Barakvar by určitě vzal tohle. Hele. Takhle, nebudem to zdržovat zbytečně. A kolik máme přebytek? 3, 5. Jo, to bude v pohodě. Tady tohle to stejně pak asi víceméně zbouráme. Aspoň minimálně jedno z toho, aby nám zůstal aspoň trošku ten bonus za ty doplňování ztrát. Jedno zbouráme, protože nebudeme potřebovat ten růst, až to bude plný. A tím pádem tady budeme moct postavit tohle, třeba ty příjmy. A my zde teda postavíme, já zde vůbec nemám v téhle provincii tohle, kušníky a takovéhle věci. Ale na druhou stranu, k čemu je mi to, když tady nebudu dělat ty upgrady? Tohle ale, ten Thána můžeme, tady máme Thána, jo, to není special pro tamtu, to postavíme tady, OK, beru, dobrý, super, paráda, už se v tom konečně vyznám. Stavět dál, co stavět, tady nechci nic stavět. Pohyb, Kazran vyčkává. Co stavět zase? Oakenhammer? Jo, opravit, vidíš to. Hele, počkej. Jo, to je tady. Pivovar Broke v Oakenhammeru, OK. Určitě. A to je všechno. Tyjo, to bylo dlouhé kolo. Ono, jak už člověk má tu říši takhle obrovskou, mírová smlouva. Mírová smlouva. Nechte mě se zasmát z plna hrdla. Dělá nájezd, OK. Já myslím, že projede, on neprojíždí. Dělá nájezd. No, my zkusíme k Našrakovo doupě. No, jako takhle, při nejhorším to... Vojenské spojenectví. S kým válčíte? S Nekrarchem, s Tygoská říše, rytíři ohně. S rytíři ohně válčíte? Proč válčíte s rytíři ohně? No tak jo, dobře. Odkryjeme to tam aspoň. Případně se s nima můžeme pak... Uvidíme, jestli ještě s někým bude konfederace. To jsem se dlouho nekoukal, že jo? Kdybychom rozšířili zase naše državy někam dále. Ty bláho, kdybychom to rozšířili takhle na jich. Za trpaslíky je to fakt takový jakoby jednodušší, no. Jak jsem říkal už v jednom z předchozích dílů, pokud začínáte a nevíte, jakou frakci zvolit pro Mortal Empires, myslím, že trpaslíci budou ideální. To mě nedojede. Ani kdyby se po tento. Takže my skočíme semhle. Tak. My jsme doplněni. A my se vydáme... postupně na hrad Templehof. Tady už to táborové postavení funguje bez problému, na rozdíl od Norsky, že? Tam je to katastrofální teda. Tak, Barakvare, hele, peníze máme nějaký, zase příjmy se nám udělali, poklady, kde máme poklady? Ty vole. Myslím, že naštěstí nejsme ve válce, tak to je v pohodě. Jo, běž. Hele, poklad. Super, a 10 000, super. Tak, kde máme toho našeho novýho? Nemáme tady někde poklad? V zátoce? Nemáme, ani tady nikde. My se vydáme tady na sever podél pobřeží. Takže... Jeď. Dobře, Skaveni, ten je zase schovaný, on to tam střídá, to postavení.
Co s tebou uděláme, Skavene? Můžu já se vydat někam? Přepadový postavení potřebuji 25%, dobře. Tady všude je nákaza. Tady možná. O, heleme se! Ne, kvíku. Ty parchante jeden, sparchantělej. Ty kryso jedna všivá, chlupatá. On by mě mohl vychytat, totiž to je ten problém. Má pochodový postavení. On rychle vyrazil, to byl nečekaný výpad. No jojoj. Zákeřný krysák. A zákeřné bestie zde. To se mi nelíbit. Tady necháme zatím barakbar teda. Tohle. Tak, zde necháváme místo pro tohle. A pravděpodobně zde uděláme tohle. Tak, nebo je tady ještě něco jiného special? Karak Dromar, to je tady, že jo? Přemýšlím, kde bude ideální postavit... Ale jo, no tady když... A přemýšlím si všude nepostavit ty posádky. Jo, že tady bude ještě special budova. A když tady postavíme pak verbovací budovu, tak už tam neuděláme posádku a ta pevnost snadno padne nepřátelům. To znamená, že my zde neuděláme verbování, uděláme v Oakenhamru. Zde uděláme posádku klasicky, dobře. Tak. Jsme se pohnuli, stavět už nic nechci. Brindal musí doplnit stavy. Hele, ty když tady doplňuješ stavy. A dvě gyrokoptéry, to je zbytečný asi. Globálně. Hele, lamače železa bychom mohli vzít. Za 4 kola. Co jiného bychom ještě mohli vzít? Varhany chci. Proč se můžu ty? Síň. Zbrojnice. Počkej. Kde máme? No to se mi nechce hledat, to je jedno. Budu jim věřit. Dobře, hele, naverbujeme lamači železa, protože ty se mi fakt líběj. To je taková super trupr těžká pěchota. To jsou sekerníci, oni mají ještě... Jak se liší teda tím útokem? Hele, síla zbraně 33, síla zbraně 60, to jsou ještě super trupr. Bonus čelní útok, zranění střelbou, dostřel bonus za čelní útok 8. To je taková hybridní pěchota tohle, ale těžce opancéřovaná. Útok zblízka 41, útok zblízka 58. To je fakt brutální těžká pěchota na útok zblízka, tohle je taková hybridní pěchota. My už máme lamači železa. Kladiva. Tak jo, 4 kola. Uvidíme, co tady bude dělat Manfred, podle mě pojede zpátky. K našrakovo doupě. Můžeme dobít automaticky. Stihneme, mezi tím se vydáme. Můžeme něco naverbovat prozatím. Globálně bychom mohli verbovat něco na 2 kola. Katapulty máme, dobře. Horníky s trhavinou, třeba. Horníky s trhavinou, že by. Kušníku máme 5. Dlouhou sí, to máme všechno. Jo, dáme tyhle sty. Tak. Dobře, uvidíme, jestli něco bude. Kníhu záští, no. Bude potřeba porazit v bitvě Manfreda. Na to se chystáme, to je jasný. Budeme potřebovat zavraždit někoho.
Musíme využít nějakého našeho agenta, hele. Tak Grombrindal teďka sedí na zadku. Tak využijeme tebe. Kolik je to? Level 13, no tak to jsme si vybrali teda zrovna úžasnou postavu. Level 11, oni mají všechny dobrý. Hele, máš ty nějakou vůbec zranit? Nemáš skoro nic, ani nemáš 7, 11. Specialista zranit, ty to máš lepší trošku. Co kdyby si zkusil 33% šance? Risk je zisk, řekl trpaslík a zemřel. Úspěch! Gromnir je nám nakloněn. Zvlášť byla odstraněna, paráda. A má level, skvěle. A... kouzelný předmět, to se hodí. Dobře, tak to by asi tak bylo pro tohle kolo. Toho bylo zase až. Manfred, Manfred obléhá, ať si obléhá, já myslím, že... No, bude obléhat minimálně 8 kol, než nás vyhledoví. A Seepkrič se vydal na pomoc Kvíkovi, ale... Tyjo, já bych si to zabojoval, ale to je fakt zbytečný to bojovat. To je fakt zbytečný tohle s to bojovat, ale dlouho jsme v žádným díle nic nebojovali. Jenže máme problém, že to jsou všechno takové ty bitvy, které jsou tak nějak k ničemu. Je bojovat, zdržuje to a ty epizody se pak ještě díky tomu daleko více táhnou, takže necháme to automatikou vyřešit. Kazu, aha, tak. Teď budeme sledovat vodopád z nějakého důvodu, protože ta hra i po dvou dílech, i ve druhém díle prostě není schopný Creative Assembly udělat to, že po nějaký akci, která se stane v průběhu nepřátelských kol, vás to oddálí na původní vzdálenost, kterou jste měli v rámci kamery. Ne, nejsou schopni to udělat. To je asi moc náročný. Chtít. Od hry, která stojí 60 euro, tak aby byla tak nějak jako, aby tyhle ty drobnosti, tyhle detaily, tyhle blbosti tam nebyly. Asi je to moc chtít. Ó, chudinka Krysia. Přepadení bylo odhaleno, ale moc jim to nepomohlo teda evidentně. Jo, a teďka se tam ten parchant vydá, jo, teďka. No, sakra. Teďka se tam vydá, no tak my mu to bohužel musíme nechat, protože mě čeká teda horší věc a to je Kvík, no horší, no on nemá moc co. Moc jak mě jakoby ohrozit. Jo, tam jsou pohraniční. Počkej. No, hele, i kdyby nás porazil v podzemní bitvě, tak, nebo kdyby nás zautočil, tak my jej dáme v podzemí, to je prostě jasný. Takže to je jedno, že nemůže utíct, to je v pohodě, ale já se chci vyhnout tý nákaze, tam myslím, že nás ohrožuje víc. Ohrožuje nás tenhle, ale ten bude muset počkat až po Skavenech. Zkusíme štěstí. Neskusíme štěstí, 5% je. 5% je 5%. Ale přesně to vyšlo. Tak. To je zajímavější bitva tohle. Už bude zajímavější bitva, kterou si asi zabojujeme. Uvidíme. Počkej, u ní... Tak, útok z blízká velení. Útok z blízká velení, komu dáme útok z blízká velení? Praporec. No, dobře,
musím dát těmhle s těm a odolnost vůči magii, no tak to už je tak nějak. Už tak nějak jako asi jedno úplně komu to dáme. Protože všichni jsou stejně, je tam stejná šance, že budou cílem nějakých magických útoků. No, s tebou se zatím dáme teda do tohle postavení, protože nechceme ztráty přirozený. Tak, tady nám stoupá pomalu. Pomalu. Stavíme. Poklady. Tak, jedeme. Ještě diplomacie musím mrknout. A... Adu. Vezmeme prvé 10 tisíc. Tak. Já sakra, zase ztráty. OK. Dobře, to by byly poklady vyřešeny. Tady se nic stavit nebude, tady taky ne už. Tady... Byly to tři kola, nebyly to tři kola, že jo? Tady v tomhle stavu jsme to stavili. Jo, ještě to trvá. Aby jsme se podívali, jak se projevilo. Tam bylo 1156. A... Pohraniční knížeta vyhlásila válku v Ruborohům, dobře, tak. My máme přízvisko nedůvěryhodný. Zrádné kroky jako například útok na tvého spojence snižují hodnocení tvé spolehlivosti, čím méně spolehlivý budeš, tím menší šance na úspěšnou diplomaci. Zrady se ovšem časem zapomínají, takže... Wow. A to se stalo jako kdy? Shadow Sea. Obchod. Výborně, to budou penízky. Přijat se ke konfederaci. Ta konfederace by se mi docela líbila, sice jsou slabý. Ale mě láká jakoby možnost mít... Jsou taky roztažený. Mít provincie takhle někde bokem a pokusit se je spojit. to by byla docela sranda. Krakzor. Přístup pro vojenské jednotky. Vojenské spojenectví. A oni budou chtít, abychom s nimi šli do války. Karakazul, vy nebudete chtít určitě konfederaci, že? Samozřejmě jste příliš silní. Obranář spolehlivý, záštiplný. A sakra. Tak jo. Ještě s někým můžeme obchodovat. S ještěrama, Tylea. Greetings. We may not... Ty nic nechtěj, samozřejmě. Kislev. You will drink with... No, nebudu s váma pít, protože nechcete obchodovat. Říše! Přístup pro vojenské jednotky. Nechceme. Tak nic, Ale... Karaghirn, kde je Karaghirn? Karaghirn je tady. Mně by se líbil ještě třeba konfederace s tímhle, s tím klanem. By bylo zajímavý v rámci teda, že bychom obklíčili pohraniční knížata, která bychom pak dobili. To by bylo skutku zajímavé. Jak jsme na tom s tímhle klanem? Nikdo nechce konfederaci s náma, to já si tím, že jsme nedůvěryhodní. Nic, necháme diplomacii. Podíváme se, co přinese další kolo. Jo, počkej, nepodíváme se, protože nás čeká co? Čeká nás útok na Gnašrakovo douke. Tak. Sadíme. Výborně, provincie opět naše. Tak, zcestovalí konečně. Tak, výborně, paráda. Jo, a ještě...
veřejný pořádek, možná náklady na stavbu všechny budovy, náklady na verbování jednotek, kapacita místního verbování, růst 15, produkce dalších zdrojů, daňová sazba, neposkvrněný veřejný pořádek. Třeba mi neposkvrněný a veřejný pořádek. Je tady nákaza silná a špatný veřejný pořádek. Tak. Jsme zase říši tak nějak spojili. Dobře. Odklikneme, jo, technologii ještě technologii, sakra, chci odkliknout kolo, održování pro dlouhovou se, to by se hodilo, velení pro obránce při obléhání, to by se teďka taky asi hodilo, když už se budeme bránit, přijmi z dolů na železnou rudu zlatý, tyjo, tady, ty trpajzlici jsou, sorry, ale jsou trošku OP, jako fakt, že jo, dáme tohle z to. Jsou OP, stejně jako ještěři. Protože... ty bonusy a ty technologie, které oni získávají a ta výhoda toho obchodování a vemte si, že já mám 6 armád teďka nebo kolik. 6? Vlastně asi. 5 nebo 6. Za to mi zaplatíš, Kvíku. Za to mi zaplatíš, ty kryso proradná. Co chceš, Talabeklande? Obrané spojenectví? Hochland, jsi s Hochlandem. Proč se to tam píše, když by to mělo být jakože nevíme s kým? To by bylo lepší, kdybychom nevěděli s kým. Jaký máte vztahy s říší, ale to by mě spíš zajímalo, protože si nechci po tento vztahy s říší. K čemu mi to bude? Možná bude moc obchodovat, až se tady propojíme. Určitě, oni jsou někde tady, myslím, že jo. Ale proč ne? Ups. Spojenství můžeme zrušit kdykoliv. Jsme přece nespolehliví, že? Jsme přece Grombrindal nespolehlivý. Jo, on byl schopen dorazit až sem, jo. To si dělá srandu, ten. Ta krysa jedna. Ty jeden... rohatej, špinavej, prašivej krysáku. Sídlo bylo vyplněno. Morový plán vykonán, Skryer. Musíme porazit Kvíka. Zase máme zášť. Dobře, helejte se. Vypadá to zajímavě. Vypadá to velice zajímavě. Tady nás čeká akce s hrdinou proti tomuhle, tady nás čeká dobývání za pár kol, ještě nám postaví stroje. Tady možná bychom se přesunuli, ale tady blbej pořádek, tak nevím. Ha. Možná s tím, s Grombrindalem se přesuneme na pomoc, ale já si nemyslím, že budeme potřebovat pomoc. No, možná budeme, ale 14 regimentů má jenom. Pokud nás nevyhladoví, jo, to můžeme zrušit. Tak bychom měli být v pohodě. No ale to si necháme všechno na příští epizodu, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tenhle díl ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.